Roman, já se zeptám na to, jak dopadlo vážení, jestli už teda vůbec nějaký proběhlo po Vánocích, po svátcích. No určitě no, tak tam byla výhoda, že nějak jsme na to vážení před těma svátkama zapomněli, takže tam žádný sankce asi u nikoho nebudou, ale já si nějak poslední dobou tu váhu držím, ale samozřejmě jsem něco přibral, ale nebylo to nic drastického. Těšil jsi se na začátek přípravy, nebo to bylo moc krátký, ta přestávka? Určitě, tak já po dlouhé době jsem se na přípravu těšil a ten měsíc mi bohatě stačil a už jsem se fakt těšil do kabiny a nebylo to jako dřív, že jsem měl letět do Ruska, jak jsem byl naštvaný a teď prostě jsem se fakt jsem se těšil už mezi kluky, dobrý počasí, tak jsem rád, že jsem tady a už dovolená skončila. Máte za sebou přivítání a první kontakt vlastně s vedením, s trenérem Cyprem, už vám říkal, co vás čeká? Ne, my jsme vlastně ještě s trenérem Cyprem nemluvili a vlastně ani s nikým vedením, tak zatím ani program nevíme, jenom předběžně tak nějak, že se má hrát ten typ Sport Cup v sobotu a slyšel jsem, že máme jít na soustředění do Freiburga, ale nic blížšího nevím. Kolikátou sezonu v podstatě už hraješ? Vzpomeneš si na to, kolikátá je to sezona? Samozřejmě teď vás čeká příprava na jaro? To jsem začal v 18, asi 15. No. 15. sezona začínám, no, asi tak nějak. A nejtvrdší zimní příprava kde byla? No, tak to byla v Rusku, tak jsme měli legendárního trenéra Jakovenka, který vlastně celý život hrál pod Labonovským a ty jeho praktiky ještě okořenil, takže si k tomu přisadil, takže to bylo nejhorší, co jsem kdy zažil a už to zažít nechtěl. Hodně se mluví o Tomáši Řepkovi, určitě jsi to zaznamenal. Co si o tom myslíš? Co si myslím, no, tak určitě ve svých letech je to dobrý hráč a záleží to na vedení, jestli by pro tenhle klub byl přínosem z hlediska atraktivity, určitě jo, svoje si odehraje, tak jako já jsem hráč, který tady má smlouvu a kdyby jsem přišel Messi, tak musím být tichá a budu hrát s kýmkoliv. Je to reálný podle tebe? Dá se to vůbec odhadnout v tuhle chvíli? Já si myslím, že to reálný není. Nevím, možná, že se to trošku nafouklo, nevím, protože jak sám říká, že by musel dojíždět, myslím, že to není sranda dojíždět každý den Praha-Budějovice, takže nevím, jak se k tomu tady vedení postaví, nebo on, ale určitě, jako jak říkám, posila by byl asi a my se s tím smíříme a určitě by mezi nás dobře zapad. Jak ty snážíš většinou tu tvrdou zimní přípravu, i když teď to vůbec na zimu nevypadá? No, tak snáším, tak samozřejmě takový povinný drill, jak se říká, ale už nějakou tu zimní přípravu jsem zažil a zažil jsem strašné přípravy a myslím, že rok od roku je to ne lehčí, ale přichází se úplně na jiný trénování, na jiný praktiky a samozřejmě něco naběhat se musí, ale není to, jako to bylo dřív prostě, takže myslím si, že dřív to bylo daleko horší, no. Poslední otázka, tvoje očekávání od jara, čeká vás hodně těžký jaro? To určitě no, tak už jsem avizoval, tak prostě my musíme co nejrychleji napravit ten spackaný podzim a co nejdřív se dostat do klidnějšího tabulky, aby jsme se nezachraňovali poslední kola, aby se nahrálo líp, aby jsme přitáhli diváky a myslím si, že manšaft, už jsem říkal na podzim, tady na to je a musíme to prostě napravit. No.